omačkovaný od Tarzana. No, tak to bylo rychlý. Výborně, na stejný místo. To bylo spletený místo pěkně. To je Láďa. No dneska čistil komín, tak se potřebuje Ufka, hasič. Obsah. To nemůžeš rozchodit. Koukejte na ten styl. Ten se toho nebojí. Já si myslím, že to byl jeden z nejrychlejších časů. Ano. Odemzel. Třeba. Tejto styl. Jede. Matý počas. Tarzan už nestředuje. To by byla velmi. Přátelé, rozbřeží. To není koloběžka, to je kolo. Jsem zvědavý, kdo ho bude lovit. To nezvládne ani Nautilus. Přátelé, to je konec z naší traktorky Meteor. Traktorista Váňa. Přátelé, místa koukám. Pozbuďte ho potleskem, prosím. In Amsterdam. Zoro nebo Goro? Já teď nevím. Byl to Zoro bílý pes. Výborně. Patnem do vody. Hlas Vojda. Prosím, potles. Čelka je podpora, Jelína. Nechce nosit let. No. Je vidět, že včera se taky bojí. Proto spadl na kraj. Krasíčů, kdyby mohl zasahovat, kdyby se nám vodík začal topit. Neboť je to neplavec. Když tak padne někde při kraji. Zvláště si povšimněte těch jeho rukávků. Co pak? Nepojedeme. Já neumím plavat. Tak vodník nám nepojede. Takže poprosíme pana Bavovku, ať tomu dokonce podaří. Když měl dneska ten smolný den. Jde pomalinku. Kláme tělem. To se nám nemůže podařit. Podařilo. Na druhý pokus. A duo Pat a Mat. To nevypadá dobře. Vypadá, tohle je suchý, ale závodníci jsou mokrý. To se ještě nikomu nepodařilo. To bylo pade, ne? Ne, tak to bylo jenom pade, co koukám. Až krátkozrakej. Za ním jede Široký. Vyžíval podušku. Na jeden zátah. Výborně. Druhý pokus. Podaří se. Jsou půly. A tam taky zůstanou. Zavolejte hasiče. Pozbuďte ho. Jedeme. To bylo starší jak předtím. A připraví se nám opět Tarzan a jeho dledný opičák. Tarzan je po něm. Opičákovi se eventuálně do té vody nechce. Takže připraví se nám Sníh. A další podec toho neznám. Přejde to. Těsně před cílem to mohnou doprava. To se nám líbí. Kdyby tam se dostává. Ne, tam se to zdává. My necháme na svém míta. Jo, strašně na osek. Tak čo? Jeden si pro víno.
Dojel cíle. Nedojel. Nebojky. Jede. Těsně před cílem. Přejel. Fabrici něco naučili. Ano, včelka Mahaja. Odvážné děvče. Ano, a utopili jsme. A rukou bylo, ano. Houpičák, stíhá ho Tarzan. Ten houpičák do té vody prostě nespadne. Rok. A on si vymáchá hlavou ingoustem. Jede. Je to nadějný jezdec, hlavně bacha. Výborně. Na to, že to jede poprvé, tak si vedl dobře. Nepojede. Musí dvojkoloužením v vodě. Ne, to je Jáňa a Pája. Akorát jim chybí krkovička. Tak kluci, přejedeme to. Nepřejedeme to. To se nemohlo podařit, i kdyby chtěli. No, takové vám krajice teda, jenom jsem dělat jako, stejně nevím, že spadne to do vody určitě, spadne to do vody, tak až příště. Takže pane starosto, cílovou linku máte prázdnou, jste zbytečně suchej. No, to by bylo, aby se nenaučil. Tarzany na něj! Jedou, Tarzan nám podá. No a poprosíme naši rychlou Máňu, která tu Máňu nevyndá z huby, aby nám sebral flašku. Sebral! Tu kohouky! A jo, Jiří dneska nadějný to. Ajajajajaj. Jedu. Právě jde ze šichty. A tak to bylo těsně vedle, ale ty menší můžou dvakrát. Tak ještě jednou. Najíždí na trať. A má závrať. Zdává to. Musí si upravit kola. Aha, vadila mu tam Petka. Zřejmě, kdyby dostal řízení. Tak Ivan, dobrý. A ne, na druhou stranu je Lavka. Ty on to musí rozjet. Já bych mu to uvolnil. Tak líp je. Takže jede. To je start, panečku. Za ním je čára. Najíždí. A nenajel. No, jede. Výborně! Bacha na svačinu, aby nám nezmokla.